Historie obchodní akademie střední odborné školy a středního odborného učiliště Třeboň se začala psát už v roce 1938. V průběhu let škola vyučovala řadu učebních oborů a dnes je jedinou školou v Jihočeském kraji, která navázala na tradici výuky sklářských oborů. Kromě toho však poskytuje středoškolské vzdělání v oborech opravářských, oděvnických, ekonomických a oborech služeb. Naše škola je unikátní v tom, že má velkou nabídku oborů a hodně různorodých. To znamená, máme technické obory, kde vyučujeme opravář zemědělských strojů, automechanika. Pak tříletý obor ještě potom je ošetřovatel pro pečovatelské domy nebo domovy důchodců nebo nemocnice. No a pak máme čtyřleté obory, cestovní ruch a obchodní akademii. No a pak i umělecké obory, a to je modelářství, návrhářství oděvů a výtvarné zpracování skla a světelných objektů. Současný výchovně vzdělávací subjekt vznikl spojením čtyř škol v letech 2004 až 2012 v době optimalizace krajského školství. Dnes má bezmála 500 studentů a ve všech svých oborech, ať už učebních či maturitních, nabízí velmi kvalitní vzdělání. Škola totiž v posledních letech investovala přes 15 milionů korun do moderního vybavení. Každý ten obor má velice dobré materiální i personální zajištění. Získali jsme prostředky z ROPu, kde jsme vybavili právě ty technické obory velice moderními diagnostickými přístroji. Takže dneska můžeme připravovat auta na vlastně STK. Moderní diagnostické přístroje, které jsou schopné prostě všechny typy aut změřit, zjistit závady. Velice moderní pneuservis, kde vlastně předouváme i pro zákazníky. A další věc je, že spolupracujeme se zahraničními školami. Už dlouhodobě, myslím si, že asi 12 let s italským Trentem, kde si studenti týden vyzkouší vlastně techniky italské a zase italští studenti techniky vlastně naše. No, potom rozvíjíme spolupráci s německým Grafenau, další potom je rakouský Gmint, slovenský Svit a letos vyjeli prvně studenti sklářského oboru na měsíční pobyt do Číny. Právě sklářský obor, který v posledních letech každoročně absolvuje zhruba 15 studentů, tady patří mezi vyhlášené. Že ty žáci u nás opravdu znají to tradiční řemeslo, ty tradiční postupy. Učí se u nás jednak to klasické kulické broušení, hra na hřinu, nějaké reliefní výbrusy, takže jsou jakoby komplexně vybavený pro potřeby potenciálního zaměstnavatele. My jsme trošku možná jiní v tom, v té míře toho důrazu, že u nás to opravdu jakoby tvoří podstatnou část té výuky. Samozřejmě snažíme se i to sklo někam dál posunout, ale ta naše cesta toho hledání těch nových přístupů právě spočívá v tom, že si třeba hrajeme s tím klasickým výbrusem. No, s takovým tím výbrusem, který určitě všichni znají z domova, takový ta takzvaná bohatina, tak my třeba hledáme způsob, jak ji nově pojmout, jak to trošku rozpohybovat, aby vlastně ta klasická věc obstála v moderních interiérech, v moderním prostředí. Podobný přístup má škola i v oboru malování skla. Rychlost, preciznost, takže to je nejdůležitější, co oni se musí naučit. Potom, když zvládnou tu základní tahovou techniku nebo to vlastně to řemeslo, které je nejdůležitější, tak do toho přidáváme další techniky, modernější, snažíme se trošku rozvíjet, aby jsme nezůstali jenom u toho klasického malování. Absolventi sklářského oboru tak nachází uplatnění nejen ve sklářských provozech, ale často pokračují na pedagogických vysokých školách nebo na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. Podobně jako například František Jungwirth, který studuje právě pražskou UMPRUM v ateliéru skla u Ronyho Plesla. Je držitelem mnoha ocenění, včetně ceny Ludviga Mozra, a za uplynulé 3 roky prezentoval své dílo na 15 prestižních výstavách u nás i v zahraničí, včetně Itálie, Velké Británie či Japonska. Obchodní akademie, střední odborná škola a střední odborné učiliště v Třeboni má k dispozici také sportovní halu s lezeckou stěnou, venkovní sportoviště i moderní, nedávno zrekonstruovaný internát.